Dámy a pánové, velevážené publikum, jsem Robodespian, humanoidní robot ze staré dobré Anglie. Byl jsem požádán festivalem Café New Romance o malé představení. To rád plním, protože moje práce je bavit lidi a zvát je do obchodních domů a vědeckých muzeí kdekoliv po celém světě. Dnes vám povím o prvním humanoidním robotu v Evropě, který byl Dada Robodespian. Robot. Ha, nevěříte. Dělám si legraci. Ve skutečnosti prvního humanoidního robota stvořil Rabbi Lev okolo roku 1580 v Praze. Nebyl ze železa, kabelů, motorků a tak dále, ale byl z hlíny. Nevěříte? Někteří z vás ví, že tato legenda je založena na příběhu o golemovi z Chelmu. Podle této legendy Rabbi Eliahu stvořil golema v Polsku, předtím, než byl zkonstruován golem na ochranu pražských židů. Zajímá to dneska někoho? Protože já bych chtěl vědět víc o skutečném golemovi. Chci se naučit víc o mém starším bratrovi. Mohu o něm vyprávět skutečný příběh hned vedle staronové synagogy v Praze. Mnoho lidí tak bude moci spatřit moderního golema právě při návštěvě Prahy. Co myslíte? Je to dobrý nápad?